Ahoj. Dneska si rozebereme skladbu Arkangela Koreliho, La Folia z harmonického hlediska. Jak budeme uvažovat? Tak skladba má jedno Bčko, tak buď to může být samozřejmě dur nebo mol, když si nejsme jistí, jestli je to durová nebo molová, to podíváme se i na poslední akord. Tím pádem vylučovací metodou zjistíme, že se budeme pohybovat v rámci D Tak budeme odečítat zase z tónů, které máme v jednotlivých taktech, jaké funkce můžeme najít. Tak hned na první dobu prvního taktu máme tóny D, F, A. Jsme v D takže logicky první funkce je tónika akord, na druhou dobu se nám zcela opakuje, takže nemusíme přemýšlet, celý první takt je vyplněn tónikou. Jdeme do druhého taktu, kde máme tóny A, base, a ve vrchních hlasech máme E, A, cis. Takže Ačko stojí na pátém stupni, stupnice D, -mol, takže z toho si logicky odvodíme, že to bude dominanta a křížek, který je pod basovým tónem, nám napovídá, že velice často se v molových tóninách objevuje durová dominanta. Takže ta nám potvrdí ten předpoklad, že v tomto souzvuku objevíme durovou dominantu. Ve třetím taktu máme zase tóny D, F, A, takže logicky se vracíme na tóniku. A pozor, máme tam označení číslem 5, které se nám ve druhé době promění na šestku s odrážkou. Co to pro nás znamená? Kvintu z tóniky musíme rozvést směrem nahoru k sextě, ale pozor, nerozvedeme ji teda logicky z tónu A na tón B, když jsme Dmolu, ale místo B tam bude háčko. To, že se nám tam objeví kromě durové tercie u dominanty, nějaká jiná posuvka už je znamením, že se nám blíží buď vybočení, nebo příprava nějaké modulace nebo něco podobného. A protože ty odrážky, křížky a B jsou vždycky jako vykřičník, takže. Posoudíme, než dojdeme k nějakému závěru, jaká funkce se nám vyskytuje v dalším taktu. To si pak logicky odvodíme tu předchozí dobu. Takže teď jsme najednou ve čtvrtém taktu, kde máme ton C E G. Logicky pravděpodobně bychom mohli být u nějakého vybočení. Velmi častá je kombinace durová. A molová tónina stejného předznamenání neboli paralelní tónina. Tak, z tohohle si můžeme odvodit, že ve čtvrtém taktu budeme mít dominantu v rámci F-duru. Tak, a když víme to, že je tam dominanta, zkusíme se podívat na ten předchozí souzvuk. V jakém vztahu je? V té dominantě ten předchozí souzvuk. Takže máme tam tóny D, F, H. Navíc je u tohoto souzvuku šestka, což nám značí, že se pravděpodobně bude jednat o nějaký sextakord. Takže logicky máme tón D v base. Abychom zjistili základní tón toho akordu, půjdeme o tercí níž. To znamená, že získáme tón H, takže akord, který se bude vyskytovat na konci třetího taktu, bude HDF. Tento souzuk je zmenšený, což nám jasně říká, že to bude pravděpodobně sedmý stupeň. Ten se nám velice často vyskytuje právě v podobě toho zmenšeného kvintakordu. Tak a teď posoudíme HDF a jaký vztah má k akordu CEG. Úplně logicky se nám z toho vyplývá, že se jedná o mimotonální sedmý stupeň k dominantě v rámci f -duru, která nám nastoupí e, ve čtvrtém taktu. Jdeme dál. Víme, že se teď budeme pravděpodobně pohybovat v rámci f -duru. takže v pátém taktu máme tóny F, A, C. To nás utvrdí, že jsme správně, takže máme tóniku F -duru. Ten týž akord se nám opakuje na druhou dobu, takže můžeme jít na další takt. A v šestém taktu máme tóny -E G. To znamená, opět v rámci F-duru víme, že se nám tady objevuje dominanta. A na třetí dobu tohoto taktu se nám zase objeví nějaká zrada. To znamená, máme tady nějaký souzvuk s posuvkou, to znamená tentokrát s křížkem. Tak, u toho máme šestku, z čehož nám vyplývá, že pravděpodobně se bude jednat o sextakord. Takže od ciska jdeme o tercí dolů, tím získáme základní tón tohoto akordu. Ve vrchních hlasech vidíme A a E, což se nám potvrzuje naše domněnka, že se bude jednat O akord A cis E, což je zase z hlediska výchozí tóniny, to znamená D molu, dominanta. Takže v tomto místě se s největší pravděpodobností budeme vracet zpátky do tóniny D mol. Ověříme si to zase tím, že se podíváme do následujícího taktu na první dobu. Tak, co to máme za tóny? D, F, A. Ano, je to souzvuk, který odpovídá tónice d -mol, takže jsme se trefili. Tím pádem na poslední době šestého taktu jsme si správně určili, že máme mimotonální dominantu ve tvaru sextakordu. Tak, a jdeme dál. Takže v sedmém taktu máme na první dobu toniku, to už víme. A podíváme se na další dobu. To znamená, v base máme tón B a ve vrchních třech lasech máme F, A a D. Logicky, když si tyto tóny se skládáme do základního tvaru, neboli tvaru septakordu, který samozřejmě bude sestaven pouze z tercí, takže máme krásný septakord B, D, F A spočítáme si zase pro jistotu v rámci D D E F G A B takže jsme na šestém stupni zpátky v D a podíváme se na třetí dobu kde se nám v base sice stále objevuje Bčko ale Máme tam šestku, což je opět znamení proto, že se bude jednat o sextakord. Ve vrchních hlasech máme tóny G a D, takže když si se skládáme sněhuláka, takzvaně z těchto tónů, získáváme kvintakord G, B, D. Zase uvažujeme v rámci molu. na kterém stupni máme postavený akord GBD. B, si pro jistotu D, E, F, G. Takže jsme na subdominantě D molu, ale pozor, šestka nám značí, že se bude jednat o sextakord. A dostáváme se do posledního taktu na prvním řádku. Tak máme tam malou nápovědu, máme tam zase křížek, v pase máme Ačko ve vrchních tónech E, A, Cis, takže si se skládáme krásný Kvint akord e, což je logické vyústění do dominanty v rámci demolu. A jak už jsem říkala, dominanty v rámci molových tónin bývají velice často durové. Druhý řádek nám víceméně opakuje prvních šest taktů zcela stejně jako řádek první, takže se budeme věnovat pouze posledním. Dvěma taktům na druhém řádku. Na první dobu sedmého taktu máme v base G, ve vrchních hlasech F, B a D. Když si skládáme základní tvar z tónů, dostaneme krásný septakord, to znamená G, B, D, F, což nám i potvrzují čísla, která najdeme dole, to znamená sedmičku a pětku. Takže zase logicky si odvodíme, o jakou funkci se jedná v rámci demolu D, E, F, G. Správně jsme na subdominantě v rámci demol. Jdeme na druhou dobu sedmého taktu. Tam už to bude trošku komplikovanější. V base máme Ačko. Ve vrchních hlasech máme E, A. To by nám potvrdilo, že se bude jednat o dominantu v rámci D ale pozor, máme tam najednou tón D, který nám do tohoto souzvuku nepatří. Tak, jak budeme uvažovat? Za prvé, podíváme se na předchozí dobu, jestli se nám tam ten týž tón neopakuje. A vidíme, že ho tam máme stejně v sopránu i na první dobu. Z toho nám vyplývá, že může být zadržen, i když ta ligatura tady chybí, z předchozí doby, jinak bychom to mohli formulovat jako, že je protažený, což je nápověda k tomu, že se jedná o průtah. Tuto teorii nám potvrdí i čísílka, která najdeme pod basovým tónem. A vidíme, že jsme uvažovali správně, protože tam máme 5, 4 a na úrovni čtyřky máme na následující dobu křížek. To znamená, opět víme, když je posuvka bez čísla, jedná se o tercii. To znamená, že kvarta se nám rozvede do tercie na poslední dobu v taktu. Pro jistotu si to zkontrolujeme. V base máme Ačko, ve vrchních třech hlasech E, A, Cis, takže jsme správně uvažovali. Na poslední dobu v tomto taktu máme krásnou durovou dominantu v rámci D -mol. A dostali jsme se až do cíle, to znamená akord, který nám uzavírá ve výchozí tónině celou skladbu. D, F, A je krásným potvrzením proto, že se jedná o tóniku D -mol. Tak a teď si poslechneme, jak krásně jednoduše a logicky zní tato skladba, která vlastně z hlediska harmonického pohledu může být pro některé z nás velice komplikovaná.